Zatímco rozsvěcení vánočního stromu je určeno hlavně dětem, adventní posezení pořádané odborem sociálních věcí a zdravotnictví městského úřadu v Litoměřicích zase zástupcům nejstarší generace. Vánočního posezení pro Litoměřičany starší 75 let se ve středu v Domě kultury zúčastnilo i letos více než 500 seniorů, kteří si odnášeli nejen vánočku, ale hlavně příjemné zážitky a slavnostní náladu. Také letos se na zpříjemnění vánočního času seniorům podílí mateřinky, školáci i studenti. Každoročně připravujeme vánoční večer pro seniory, i kde i letos jsme odeslali celkem 1600 pozvánek. Poděkování patří studentům z Pohody, kteří právě roznáší občerstvení pro seniory a navozují zde příjemnou atmosféru. Žáci ze školy Boženy Němcové roznášejí balíčky právě pro seniory, kteří mají sníženou soběstačnost a doručí jim to přímo do jejich domu. Děti z první mateřské školy letos seniorům namalovali přáníčka. Ta budou společně s ovocními balíčky rozvezena obyvatelům žijícím v domovech seniorů v Libochovicích, Tíškovicích, Milešově a v Terezíně. Krásné vánoční svátky a pevné zdraví v novém roce přišel spolu s vedoucí odboru sociálních věcí a zdravotnictví Renátou Jurkovou za město popřát i místostarosta Pavel Grund. Chtěl bych vám poděkovat za to, že jste přišli. Doufám, že jste ten rok 2016 prožili podle svých představ. Poslechu i tanci hrála dříve narozeným skupina Viva Song, vystoupily mažoretky Domu dětí a mládeže Rozmarín a vánočně laděné písně zpívala žákyně základní umělecké školy Věra Kmoníčková.